Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Já už to vlastně ani neumím říkat. Ahoj, já vás Ahoj, já vás vítám. Dneska je neděle. Neděle? Ty vole, je sobota prostě. Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Proč vás vítám znova, když už jsem vás jednou vítala, že? Jo. Fakt mi to nejde. Protože všichni nezadaní si myslím, že se dneska, nebo 14. tak... Ty já vypadám normálně opáleně. Hustý. A kde je bronzer? Jo, tenhle uhel je fakt lichotivý, jako. Ty vole, spolupracuj. A než to rozebereš, tak se napijem. Maršal Malinovský to není. Ale je to dobrý.